Vítám tě u nového pořadu Music Video Star. Tento pořad začneme vysílat již za měsíc na stránce karliklife.com a na Facebooku. Jako ukázku jsme vybrali právě pro dnešek Lucii Vondráčkovou. Že se nic nevyrovná tým krásným snům. O veletočí a oslipování, zavřených očích, o milování, dotycích z dálky a pocitu zblízka, o tom, jak vadí to, že se mi stýská. Tento pořad se bude věnovat všem umělcům z celého světa. Těším se na tebe. Čauky, Karlík.